Tak náš výzkum se zabývá diverzitou a evolucí plazu a obojživelníků ve střední Africe. Zkoumáme především diverzifikaci nových druhů, což znamená, že nás zajímá ten proces, díky kterému z nějaké populace živočichů postupem času během milionů let vznikne víc než jeden druh. Zkoumáme tu evoluci pomocí genetických metod, protože ta genetika nebo ten molekulární výzkum nám umožňuje studovat jevy, které bychom volným okem nemohli nikdy vidět. Takže děláme expedice do střední Afriky, kde sbíráme materiál a ten pak analyzujeme tady na Ústavu biologie v Bratislavě. Stále jsou mezi námi druhy, které nejsou vlastně vědecky odhalené. V Africe se nám podařilo vlastně objevit dosud neuznávaný druh krokodýla. Na jehož vlastně uznání ze strany vědecké komunity pracujeme a připravujeme podklady, aby jsme mohli brzy vypustit publikaci, která doufám, pevně věřím, přinese důkazy o tom, že daný krokodýl si zaslouží být uznávaný jako plnohodnotný druh. Tak, tady máme schovanou největší žábu světa. Je to žába, která se vyskytuje v Kamerunu a v rovníkové Guineji. Může dosahovat hmotnosti až 3 kg. Některé údaje říkají, že to může být ještě i víc. Tento jedinec neváží ani 1 kg, takže patří, dá se říct, k těm menším jedincům v rámci svého druhu. Veleskokan goliáší obývá poměrně extrémní prostředí, žije v rychlých, dravých řekách. Jeho způsob života je velmi akvatický. Vylezá vlastně na souš jenom v noci na několik hodin, aby ulovil nějakou potravu. A díky tady tomu vodnímu způsobu života se o něm téměř nic neví. Takže pro nás bylo velmi zajímavé pracovat s touto žábou, která je tak trochu endemitem Kamerunu, a získali jsme nějaké genetické vzorky, takže jsme velmi zvědaví, jaké výsledky z toho zejdou. Tady máme žáby z centrálního Konga, ty žijou úplně uvnitř konžských pralesů nejhlouběji, jak si dokážete představit. A tyhle jsou zase zajímavé ze systematického hlediska, poněvadž se ukázalo vlastně studiem jejich DNA, jsme zjistili, že je to úplně nový rod žáb, ještě nepopsaný. Jakmile objevíme nové druhy, někdy třeba i nové rody nebo čeledi zvířat, tak pak můžeme třeba ty oblasti, kde se vyskytují, mnohem lépe chránit. Každý ten druh má svoji nezastupitelnou roli v přírodě a v ekosystému a nikdy nevíme, když nějaký druh zmizí, co vlastně v tom ekosystému najednou bude chybět a může se to nějak negativně projevit. Každý, byť zdánlivě nezajímavý druh, může přinést i jednou něco prospěšného pro lidstvo. Například já studuju obojživelníky a ti mají v kůži velké množství antimikrobiálních látek, takže tenhle potenciál zcela jistě nelze zanedbávat.